Yeah. Ele é mais grande. Ficou fofinho. Não me deixe muito suave, até que me engane. O latini. Tchau. Tica. Pane na Borise. Jo, to je jako nějaký držák, to je to na nějaký mobil. Asi na ten tvůj. Boris. To Boris. Je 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 to Boris. To je všechno? No, tak si dělej, držel, tak si mluv. Mluvíme, co tam asi máš, Terčo, co tam asi bude, když budeš vařit nově do nové kuchyně, až budeš vyvářet, budeš vařit vajíčka. A hodíš mezi vajíčka, otoč to. Aha. Jak se to obarví, tak budeš vědět, jaký máš vajíčko. Ty jo, ty super. Kuchařinka. To je jako na vajíčku. No, to znáš, jak si uvaříš vajíčko. Taky sundej. No, ukáž, šup, jak můžeš jezdit dolů. Další gratulant a dortu. Tak nepřejeme. Ne. Tak jeď. No, dobře, tak jeď. Šup. Ukaž. No, tak jeď. Ať máš ty šaty princeznosky tak už jistý, no. Jeď. Ukaj, jaký vajíčko. Ty zveďa. To nejto je. Ukaj, vajíčko. Čokoláte. Já potřebuji čokoládku. Jak čokoládka. Kajko, my to jsme taky měli. A ty máš tady takovou korunku větší. Větší. Čokoláte. Tak v takovém jsem dostala jeden. Tak jsem dostala mobil. Nožík. Okay. A když jsem dostala ten mobil? Jo, ale když jsem dostala ten mobil od tebe. A jako to si byla doma, nebo? Ano. První byl hnus. První byl jako hezký, ale byl blbej. Nefungoval. Co to je? Ježenka. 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 Co to je? Manikura. Super. Já to věděla, že jsi to chtěla říct. Já to věděla. Počkej, lebo tu je osa. Stojí na ose. Pozor, bosa, vidíš to? Abo nějaký sráč to je. Tato si všímá jenom boxy. Je, tak jen to takový americký popcorn? Ne. Je, ale je to ten. Tak uděláme. To určitě můžu jim. Jen to, že to takový ten americký, jak se tam má knížka. To jsou někde na čokoládu práci. Banka chlán. To ty neznáš, Nadě, to ty se dovíš až od Terči, jaký to je, jako já. Superla, superla, superla. Podívej, co máš tam. Viděla jsem. Kaj, co to máš? Pyžamo. To se trafila hned na první. Počkej, Kaj, to je co? Co? Karliško, to tam není za to, jo? To je to, kde jáš na táce.